Čau lidi, vysvítám u mého prvního let's playe a taky vezmu. Jo, když tak nefunguje shift, to je to nejší. Musíte bahovat. To je to nejhorší. Nebo vždycky udělat lepší je to. A první ukážeme je toto. Tady vidíte TNT, grouby. Myslím, že jich je tady něco přes 20. První video. Úplně ze všech. Takže jo. První máme dřevo. Pardon za tu kvalitu. Ale tady ten svět prostě takový druhý první Minecraft. Ani nevím, jestli tam budu slyšet, to je hlavní. Mám zapnutý mikrofon. Nasekáme a uděláme si nějaký baráček u spawnu. Kdybyste tam, kde tak tady fungují, třiat stačí do nich a máte vlnu. Postavíme si hezký baráček. Bude jenom o něčem. Oh. A zase. Už je to takový gay. Jo, a když tak to se omlouvám. Fakt. Za to lagy. To ještě teprve se generuje svět a jednou normálně jsem řád, jako kdybyste šli rovně pořád na tady tom světě, tak normálně půjdete pořád po tom stejným, že potřeba půjdete normálně, to je taky docela divný. Takže menší baráček. Nebo ho taky nemusíme stavět. Takže to je rychle. Tak. A kdyby náhodou. Zatím. Čau.